R-Type je hra na ZX Spectrum. Je to hra na přání od Gause, tamhle dole, 3K. A já jsem vybral ještě českou verzi, nevím, co na tom bude česky. A taky se divím, že je to na ZX Spectrum. Jestli to bude teda ta letadlovka. No hele. Asi posunu kameru asi. Takže za prvý. 5 životů plus možnost pokračovat 5x znovu ve hře z místa, kam jste došli. Nebo 32 životů. Anebo nekonečno. Asi skončím u toho nekonečno nakonec. 32 životů plus možnost pokračovat 5x znovu ve hře. Aha. Dáme si jedničku nejdřív. Aha. Takže vypadá to, že to bude ta hra opravdu. Tady vidím cukatě, ty písmena, ale ve videu to bude asi plynulejš. V emulátoru je to úplně plynulý. V náhledu ve videu je to cukatější a tady u sebe to je úplně cukatý. Tak jsem zvědavý. Ještě by to mohlo jít zmáčknout něčím. A nejde. Není tady napsáno třeba zmáčkni něco, než budu zkoušet všechno. Vypadá to, že ne. Jsou jenom informace. No tak já musím něco vyzkoušet. Co je? Nezoufejte, vytrvejte v boji. Nahrávám dál. Stiskněte tlačítko. Nyní se hledá R-Type díl 1. Sakra. Nevymakaný. Doufám, že se najde teda. Jestli to nebude všechno. Hledá se díl 1, já nevím, co má se načítat a ne hledat. Čekat, tam bylo nějaké urychlení ještě, já to něčím urychlím. To bylo... Page up. Přestalo to blikat. Přetočíme magneťák, stiskněme tlačítko. Přetočte. Kde ho vemu? Jak to mám asi udělat? Kde je nějaký přetáčení? A proč by to chtělo? Jsem v životě nedělal takové věci. To budu muset na ně asi nějakou jinou verzi. Start nebo stop. A tady, hele. Přetočit a zapnout. To chtějí, tak to udělám. Přetočil jsem a zapnu. A stisknout tlačítko. Ono se to nenajde. Ježišmarja, co jsem to provedl. Ještě jednou to zkusím. Přetočit. Start. Ale už to dělá něco jiného. Chyba v nahrávce. Možná to jede moc rychle. Moment, já to zkusím udělat takhle. Že to tady jako přetočím a hned máš mu tlačítko. No, tak takhle to nepůjde. Já tam musím dát... Nebudu to přetáčet. A nenajde se to pak. Ne, nenajde. Tak já zkusím nějakou jinou verzi, českou ne. Doufám, že to tady mám ještě někde otevřený. Ještě tady normální verze. Šumare, to zase nepíše, kde mám ten kurzor. To vyskočí v okno, že to po mně chce napsat heslo. Ale není tam kurzor. Co to je jako? Už to mám. Je to tady jenom řečím, ale stane se úplně to samé, akorát to bude anglicky. Jo. To přesně vím. Stop tape. Co to je za instrukce? Stop. Co jsi to měl si číst předtím? A co? Tak jak máš enter, to se zmáš předtím, to se nic nestalo, tak asi musím počkat, až to odjede a to urychlím. Aha. Přetoč druhou stranu. Žádnou druhou nemám. No, zkusíme takhle. To byla chyba v překladu, tam to nebylo, tam jsem nevěděl, že tam mám dát nějakou druhou. Tady to nebliká, ale tam to bylo vymakanější.
To nic nenajde. Dělá to vůbec něco. Já to nespustím. No co já s tím tady mám nic? Page up, vyzkoušíme. Nějak to musí jít. No takhle ne. Tak ještě jednou to spustím. Urychlím to. Jo, takže tady se má jenom prostě čekat, až to dojede všechno. A měl jsem zastavit ten kazeťák. Teď ho mám přetočit. Stranu 2. Není tady nějaký přepínání, že by ten soubor měl dvě strany? Asi těžko. Video, audio, input, to jsou samý nesmysly, hardware. Diskety. Automaticky načti, rychle načti, to bude možná dělat problém. Tady nic není, jako otočka ze tu tady není. Přetoč, no, tak já ji jenom můžu přetočit. Přetočím. Error. Tak to byla celá hra. No co s tím? Počkat, ještě něco tady vymyslím. Takže já dám. Vypnu rychlý nahrávání. To bude asi celý. Přetočím a zmáčknu. To se ti nelíbí. Přetočím a zmáčknu. Už to ani vůbec nejde tohle. Tak dám zase zapnu rychlý, přetočím. Jak já poznám, jestli je zapnutý vůbec zapnutý ten kazeťák? Start nebo stop? On byl asi vypnutý. Tak znova. Přetočit. Chyba. Start. Ne, to já tady nepoznám, jestli je zapnutý play nebo není. No tak takhle to nepůjde. Tak já musím vzít ještě úplně nějakou jinou normální verzi, která jde normálně spustit a nemusím. To bude asi horší. Jestli vůbec existuje. Protože já tady už jinou nemám. A ona je extrémně velká, ty ostatní mají většinou 50 kilobajtů. Tohle má 130, 140 dokonce, česká. A nebo že bych tam dal ještě jednou českou a podíval se, co to pořádně píše. Když tam je třeba nějaký návod, co mám přesně udělat, a já jsem jenom koukal, jak je to cukatý. A nikdo si asi nedával jedničku, takže dáme si trojku. Na to je to určitě optimalizovaný. Tak, AirType, programoval, Bob, Pape, grafika, má počítačová grafika a hudba, bla, autorská práva, vlastní. Irem, hele, moje firma, oblíbená. Tuto vynikající hru pro vás sehnali, upravili a přeložili PL a VH. Ostrava. Ještě by mohli. Neviděných nepřátel a fantastické zbraňové systémy. A proto nezoufejte, vytrvejte v boji. Já vytrvávám, ale jak si to nejde. Nahrávám dál. Stiskněte tlačítko. Nyní se hledá díl 1. Přetočte a stiskněte tlačítko. Nebudu to urychlovat. Třeba to udělá nějakou chybu. Tak to udělá stejně. No já jsem skončil, to je asi celá hra, prostě ta je spousta nepřátel, třeba to nahrávání, to je první nepřítel. Tak dobře, chtěli jste to, až to seženu jinde, takže já se podívám na archiv.org, tam si vyhledám rtype z x. Horší je, když všude bude tato verze. Pak budu muset podívat asi na YouTube. Na celém archivu jsou tři soubory. To není moc. Tak tady něco někde stáhnu, to bude stejně úplně to samý. Ukázat všechno. Co to je? Formát DSK, to neznám. No to neznám, to je na něco jiného asi. To mě nezajímá a vypadá to jako ZXově z dálky.
To je něco jiného. Atari STCD, no tak to vůbec. Tohle je nějaký obrázek. To je nějaký moc pokročilý. To ono to je nějaká neexistující hra. Tak to musíme najít jinde. R-Type ZX Spectrum Download. Jak dlouho už to hraju? 10 minut. Ještě jsem se nikam nedostal. World of Spectrum. Tam to vlastně půjde stáhnout určitě. Jsou takový divný weby. Distribuce zakázána. V obrázek tady je, tak to musí existovat. Soubory. Game map. Obrázek, tady to nebude. Musím jinam. Retrostick.com. To je jeden z těch divných webů. Stáhnout, mi to nainstaluje Viry, že jo? 5, 4, 3, 2, 1, než to bude stahovat. Stahuje to rovnou .tab soubor. Ten umím, že jo? No. To je ten samej určitě. Takže to hodím sem. Spustím. Až ho najdu někde, tady. A bude to úplně to samé. O, co to je za grafiku? Ono je to jiný. Nějaký pako to kreklo. Co se tam podepsalo. To můžu urychlit teda nahrávání. Jo, tohle už známe. Škovy zraky. No a tady aspoň jsem se dostal k obrázku. Tak já nic nebudu přetáčet, jenom to zmáčknu zase. To hodí zase chybu. Jak dlouho to trvá? Pak se to seklo. A pak to nedělá nic. A počkej, když to teďka přetočím. Dělá to něco. Tak ono to furt jako nahrává a hledá to tu hru a nemůže jí to najít. Přetočím kazetu. Když nevím teda jako furt proč, no tu druhou. A tady to nepíše, že tam mám dát druhou kazetu. To je prostě nějaká jiná verze. No, a teď to vypadá, že to něco načítá. A pak je chyba. To je taky nic. Ještě zkusím nějakou verzi a pak budu googlit, jak se spouští hra. Jestli to náhodou nepotřebuje nějaký jiný ZX-ko, nějaký vymakanější. Počkat, to se podívám radši. Ono to třeba jde, jenom nestačí paměť. RTP ZX Spectrum Wiki si dáme. Mi to tam napíše, že potřebuje nějakých 128 kilobajtů RAM nebo něco. R-Type je to pro ZX Spectrum nebo... Není. Tak já to zjistím. Arkáda, komputer, blablabla. No, super, barvy, všechno. No tady nikdo nepíše o tom, že by to byl nějaký jiný. Existuje vůbec něco takového, abych to tady... Čekaj, když tohle spustím a teď se podívám na hardware. Model. Tak já to nebudu googlit. Jo, je tady 128 kB. Zkusím to. Přepnu to, ten model. Teta se nebudu umět spustit takhle. Co to je? Načítání nějakých kazet. Ale jak to zrychlíme. Jak to, že teďka to píše něco jiného? Přetoč stranu 2. A nebo potom už to píše jenom přetoč. A teď to nezrychluju a dělá to jiný věci. Jinak to bliká. Ale error je stejný. Je to prostě nespustitelná hra tohle. A tam hodím zpátky ten 48 kilobajtů. Tak a jdu hledat dál. A nebo počkat. Spectrum. Jak spustit v emulátoru.
To je asi tak jednoduchý, že tady zase nenajdu žádný návod. Jak nahrát hru v ZX Spectrum. Ale já potřebuji tuhle konkrétní hru, ne tamty nějaký. To asi zase, to je moc složitý dotaz na dnešní dobu. Jako vygooglit si třeba jabko, to by ještě šlo, ale jako R-Type ZX Spectrum, jak to spustit. Spustím, stáhnu jinou verzi. V nějakým jiným formátu, ne na kazetě, na disketě by to chtělo. To by určitě nebyl problém. ZX Spectrum, tak, stáhnout. Z 80, jiný formát, hurá. Tento myslím taky umí. Teď už to půjde. Se rovnou připravím a jdu. No, nevypadá to. Jak to? Teď by to mělo jít. Tak co to vymýšlej? Takový nefunkční věci. Kolik to má kilobajtů? Vlastnosti. 30. No, tak to ani nebudu zkoušet tu náročnější verzi. Tak ještě něco jiného. Já bych potřeboval nějakou disketu. Jestli na to byly nějaký diskety. Nějaký. R-Type 128K Remake. Amstrad. A to je Amstrad. To nechci. Já nutně potřebuju ZX Spectrum. Spectrumforeveryone.com ZX ROMs ZX 80, 81. Ale tady nejsou hry, tady jsou nějaký nevím co. Taky nechci. Nevím, si z toho nedostanu už. To je jako takovýhle speciální obří web a nic tam není. Dobře, taky dám. A tady je zase archiv, tam už jsem byl. No, že by mi to tady jako napsalo. Na jakou verzi to je. Ale píše to tam stejné věci. Počkej, já to zkusím spustit tam, jenom takhle tajně. Kdy bude zestavovat 100 mega, ne? Něco to, obrázek tam je úvodní, ten už jsme viděli. Nic novýho zatím. A ani to nejde urychlit, nebo nevím jak. No tak to tady zatím nechám běžet, třeba se to rozjede někdy. A zatím zkusím stáhnout ještě nějakou verzi. ZX Spectrum Games.com. Jo, obrázky tady vidím, dokonce i ze hry, takže to existuje. No dobrý no, dva obrázky, jeden odstavec a to je celý, k čemu takový web je? To mi někdo vysvětlete. Asi kvůli reklamě jenom. Full game, já se podívám na YouTube, jestli mi to tam ukážou, co s tím dělají. Tam úvodní obrázek, načítá se to. Pak tam jedou ty písmena dole. Zobrazí se logo a hraje se. No jak to, že já tam mám přetáčet kazety? Co to je? Co to po mně chce? Neemulovaný. Aha, neemulovaná hra. To je asi nespustitelný. To je tady zase nějaká databáze, tam to asi nebude stáhnout, protože je to strašně nová hra. Na který vydělávají miliardy, já bych jim to zrujnoval.
Download, ZX Spectrum tady není. 6 nebo 5 jiných verzí tady je. Jo, to je muzika. Taky na ZZZ. To vůbec není. Download, manuál si můžu stáhnout. Se můžu dozvědět. Má 3 stránky manuál. A není anglicky, no, tak to se nedozvím nic. No. Jak dlouho hraju? 20 minut. Něco pak tady máme dál. emuparadis.me. Tam nic nepůjde stáhnout, to už známe. Tady je sice odkaz ke stažení. Ale pak to nejde samozřejmě. Takže úplně zbytečný web. No, tak to jsem asi skončil. Klon. Klon na verzi ZX Spectrum. Nevím, proč se to jmenuje klon. Stáhnout. To je nějaký divný zase soubor tohleto. Stahování zablokováno. Vždy povolit a nic. No. Tak znova. AirType TZX ZIP. Divný. To nepůjde. TZX ZIP. Co je vevnitř? TZX. To určitě neumím. TZX umím. Tak to tam šoupnu. Černá obrazovka pro změnu. Tady má být logo té hry, to, ten obrázek. Ale hlavně, že to něco dělá. Já to radši urychlím, ať se to má šanci seknout. No, tak to asi bude celý. Ještě se něco děje. Teď by to mohlo třeba myslet. Ale moc funkčně to teda nevypadá. Tak to se asi nerozjede, ale nebudu to zatím vypínat, mezi tím najdu ještě jinou verzi. Já bych chtěl tu verzi z 80 formát. Čekat, tady ještě by něco mohlo být. Asi nemohlo. Takže download z 80. ZX Spectrum, něco stahuju. Něco jsem stáhnul, ale to je asi to samý, už nevím, romspedia.com. Vypadá to podobně. Tohle zahodit, spustit. A to bude problém v něčem jiném. A už vím, že nepůjde, takže se rovnou jdu dívat dál. Mně to říkám, to vůbec nejde ani ten začátek. To je zase to z 80, to ty prostě nefungují z nějakého důvodu. Počkat. Já si tady vemu nějakou úplně jinou hru. Roller Coaster. To chce heslo, zase to chce. A kurzor tam teď je. Kurzor tam je, ale nepíše to. Tak to je ještě větší zrada než normálně. Tohle zavřu, hodím tam rollercoaster, tap. A ten normálně jede jako blázen. Tak co si ten AirType vymýšlí? Tak zeptáme se umělý inteligence, protože už nevím teda. Proč mi v emulátoru nejde načíst hra? R-type na ZX Spectrum. Tak, teď se ukaž. Existuje několik možných důvodů, proč by hra nemusela fungovat v emulátoru. Jsou rady zase, jak když někdo volá na nějakou zákaznickou linku.
Špatný ROM soubor. Nesprávné nastavení emulátoru. Nedostatečné hardwareové požadavky. Nemám výkon v počítači. Chyba ve verzi emulátoru. Problém s ROM obrazem hry. To je úplně to samé, co říkal na začátku, že jo? Konflikt s jiným softwarem. Takže mi to vůbec nepomohlo, samozřejmě. Ještě by mi to, jo, to už mi vlastně zopakoval tu první věc dvakrát. No to taky dělají vždycky, když jsem teďka volal na povinný ručení. Třikrát mi opakoval, že jsem přesáhnul asi na ty kilometry. Já jsem mu třikrát říkal, že jsem najel 2000 za rok. Nevím. No, takže... Takže jsme v koncích. Tady mi to zase vyhledávání píše furt ty samý odkazy. Ty navštívený jsou tak jako trošku do fialova a normální jsou modrý, takže vůbec nevidím, kde už jsem byl a kde jsem nebyl. Planet Emu. Jdu tam. Tam jsem ještě nebyl. ZX Spectrum. Z80. R-Type hned první. 22 kilo. Stáhnout. Neboli Telecharger. Nevím, v jaký je to řeči. Pustit. To asi nenajede vůbec. No ty Z80 prostě tady nějak to nefunguje. Nevím proč tady u té hry zrovna. Co s tím? Já bych mohl tady... Nevím proč tam mám zaplou tiskárnu. Kde vypnout? Kde? Jsem tam teda nezapínal, to bylo v základu. ZX Spectrum 48 kilo. No, takže tohle nejde. To zkusím ještě jednou, třeba ta tiskárna něco žrala. Z80 soubory prostě nejdou. Tady u té hry teda normálně jdou. Tady mám třeba svůj soubor Z80 nějaký hry Roller. No a ten nejde taky. Ale vím, že jsem normálně spouštěl nějaký. To jsem z toho blázen. Jak to, že ten Z80, to je vždycky nějaká modifikace hry. Protože normálně hra se jmenuje třeba Humphrey. A Z80 se jmenuje Humphrey potržítko N. Nějaká hacknutá. Zkusím tohle, nějaký sekne. A tohle jde? No to je Z80. No, takže to nevím. No kdyby se o tom dalo někde něco dočíst pořádně. Zkusíme ještě tady z Planetemu, jestli tam jsou nějaký jiný formáty. Ježišmarja, tam je věcí. To z X zkusíme. To jsou nějaký... Ne, to jsou kompilace, to nechci. Chci hry. Hry... Tam není to z X zase, ale... Tam není ani Z80, když jsem to teď stahoval. To z X, ale... No to je asi všechno, tak dáme to z X, to se mi líbilo. R, R-Type. Je tady... A hele, tady je 128K verze, tu zkusím za chvíli. Ocha, uloženo. 350. verze, já to musím začít mazat. Ježiš, teď jsem si tady hnul s oknem. Tak, se předveď. To urychlím. To je zase tady to červený nic. Ale to nevadí. Teď to přestane blikát a nic. Ale pak... Pak zkusím tady tu 128K verzi. To je dokonce menší než tahle, co jsem tam dal. Můžeme to zahodit, nefunguje. Ne, to nepůjde. Jak to, že to ne, když jsem to nepřepnul na 128K? Hele. Máme 3. To nemá jít? Jak to, že jde to, co nemá jít? Urychlíme.
Máčknout. Načteno. Hele, tak to, co nemá jít, ono jde. To jsem z toho blázen. Se načet level 1, pak se budou načítat asi další a ty už taky nepůjdou. Jak dlouho mi to trvalo? 30 půl hodiny jsem spouštěl hru, ale spíš hledal verzi, která se spustí. Tak teď to jdu dohrát. První level dohraju aspoň. No, konečně. Zvláštní cukatý, já to radši nebudu koukat, jak je to plynulý jinde. Ale ne, to je zase hra, kde můžu bourat do zdí a zabíjí mě to. Počkat, já můžu ji takhle nabít, hodit velkou střelu. Nějaký bonusy bych chtěl. Ne, ono mi to ulítlo, no a stejně za to nic nedostanu, když se střelím celou tu letku. A jak je to hrozně velký, tak já tady mám strašně málo místa na to, abych uhejbal. Ty nepřátelé jsou hrozně obří, větší než já. Tohle je bonus. Jak to, že mě to nevykrylo? Já myslel, že ta koule mě to vykryje. Asi to byla moc velká střela na vykrytí. No. Já nevím, jestli tam náhodou nebylo. Nebyla nesmrtelnost nastavená. Už mám jenom dva životy. Jsem furt na začátku. No tak to byla jenom taková zkouška. Ty animovaný výbuchy. Tady těch větších nepřátel. Oni těch menších. To jsou dobrý teda. A tady ty kulatý nejsou moc hezký. Nebo jako, tam ty byly hezčí. Takový ohňostroj malej. Co? Tak teď vůbec nevím, co mě zabilo teda. Ty by mi neměli dávat ty power-upy, protože to mě tam akorát naláká a zabije mě to. A ještě mi to neukáže ani proč. Ještě jsem se malem rozsekal po zeď. Tady to jsou ohňostroje. No, to jsou pěkný. Takový plynulý. Všechno je tady cukatý a jenom ty výbuchy, protože jsou asi na místě, tak jsou plynulý. Já furt myslím, že ty hvězdy na tom pozadí, co tam lítají, že to jsou nějaký střely těch nepřátel, lekám se toho. Ty umřeš teďka. To jsem říkal sám sobě, takže se to povedlo dobře. No, a teď začnu teprve pořádně hrát. Se ani nezapisuju za takový výkon, jo. Zapisuju, no proto tam budu na osmým. No jedem, znova. Ježíš, já jsem se připojil na začátek, ale to nevadí. A jak tam přijede ten parchant, tak ho sejmu velkou střelou a je to. Není žádný problém. Budou dlouho lítat tyhle ty červený teďka. Jsou teda nepříjemný, protože jak splaskávají s těma křídlama, tak jsou hubenější a často je minu. Tohle potřebuju. Ty on střílí hrozně rychle. Já jsem s tím počítal, že vystřelí a že se uhnu a jak mi to nevyšlo. Budu takhle vzadu, abych měl velký čas na manévrování. Jenže tam je problém. Protože já, když si vemu tu kouli a budu držet to nabití, tak ono mi to, tu kouli odstřelí a já chci jenom zabít toho parchanta a pak až si ji vzít. A vůbec nepotřebuji zabíjet, já potřebuji zabít tady toho, teď to tady nabít. Tak, no, to pak je takový problém tohle. Teď to sem. Protože ta koule teďka střílí, když předtím byla. Jo, to jsem jenom sebral a on pak teprve přijel ten bonus, jo. Už nejdu od začátku snad. Nebo jo, to je furt začátek. Tak mně stačí asi ten jeden level. No tak oni už začali střílet, ty nepřátelé, tam dole. A většinou s tou koulí před kabinou se člověk cítí bezpečně a tady to nějak moc nezafungovalo. Tohle vemu a ono to teprve přiletí, jo. Jasný. No, teď jsem si to dal na zadek a to mě tak znervoznilo, že jsem se radši zabil.
To je prostě ten problém, že je to hrozně málo místa tady všude. Ježišmarja. Divný zvuk výbuchu. Zhebni. No, to je dost. Puste mě. Já to nechci mít na zadku. Tohle to já to nechci. Ne, to bude moje smrt. Já si myslím, že se to hází tím držením a ono ne. Jestli to zbavuje třeba mezerníkem nebo něčím. No, samozřejmě. Dej mi to na čumák. Pojď ke mně, ono to tam čumí. Ty, jak jsou cukatý ty střely, tak já vůbec nevidím, kam letěj. Ty jejich. Ty to chci vysadit. Ježíš, ono to odlítne dozadu. To je blbá koule. Já ji potřebuji na čumáku. No, tak tady tak mi ji nedali vůbec, no. Jsem si stěžoval, takhle to dopadlo. Tak to bude těžký. Jsem na sedmém, tam lepší. Jak tam byly ty cheaty, že bych to spustil znova? Já se připojím. Takže jsem, nejsem na začátku, ono to vypadá všechno stejně. No tohle moc nedoladili teda ty střely. Jsou hrozně rychlí a tak úplně nejvíc cukatý ze všeho, co tam je. Takže tam vylejzají ze země. Dělíčka. Klasický nepřítel v letadlovkách. Letí koule, nebo nevím, co se stalo. Na čumák to chci. To je tak blbej power-up. To mě vždycky akorát zabije. A nebo se mi přilepí na zadek. No tohle to nezabiju, to bych se zabil já, protože bych to neubrzdil do země. Ale si tady ty písty zelený, zeleno-žlutý jdou zabít. Jich měl na zadku ten střílnu. No určitě ne, tak vymákaný to zase nebude, protože by to bylo úplně k ničemu. No to nic nedělá, že by to šlo jenom zničit a nic. Já se tady schovám dozadu. Nebudu se starat, je to jedno, kde to mám přilepený. Já jenom chci, aby mě to nezabilo. Ježíš, vokolo toč. To musím líst. Jak to, že to nezabíjí? Ta koule je má zabíjet, ne, když ji nastrčím do toho. Všechno proti mně. Ježíšmarja, to bylo těsný. No, tady už bych měl nějaký lasery. No, jak ten okolo toť zabiju, to teda nevím. A možná to ani nebudu muset řešit, protože tam nedojedu. Zabiju tě. Tak. Já bych chtěl úplně doprostřed a to nejde. Tady mám prostě nejmenší krok takovejhle. Pak mi to má jít. Stejně nemůžu správně naštelovat. Na milimetr přesně. Ty děla jsou aspoň hezky blbý, že Ježíši Maria, že se za mnou neotáčej, ale střílej stejně. No tohle si vemu nevím, co je. Si vemu tohle. Koule. Tak.
Já tam nejdu teď. Aspoň budu díl žít, možná. Bych to jenom nějak jako prolít. Tak. Zničeno. A ono to jenom schnilo. Z toho musím rychle zdrhnout. Možná bych zdrhnul i potom, jo, zdrhnul. Tak to stačilo sejmout to jedno oko. A teď už se snad budu objevovat zatím. No, tohle mám zabít jak asi. Velká střela tam neproletí, já tam nedostřelím. Takže mi to zabije. Protože tady už mám i ty lasery nějaký. Hele, obraná koule. Ta by je mohla ničit. Tam dole něco chodí, bonus. Červený. O, pořádný střely, teď už je to ono. Ještě by to chtělo takový ty odrážecí lasery. Ježíš, on je tady boss, ne? Co to je, něco zeleného to chci? Nevím, co to je, možná rychlost. To není boss. Vypadá jak nějaký pinball. Jakože zemnul, já mám navádičky, aha. Tu zelený byly asi navádičky. To vypadá zlé. Taky má navádičky. Už je tu, hej. Ježišmarja, jak to? Tam byl vzduch? Tak hezky vybavený jsem byl, no už mám zase fusátko. No co s tím mám tady teďka dělat? Zabít se, no to je jediný způsob, co tady dělat, no. Už jsem šestý. Pojím se. Ježíš, ona tam byla schovaná střela. Žlutej nepřítel a žlutá střela, to je nejhorší kombinace. Tak, tohle to si vemu. Obraná koule. Tam ty střely berou. Nějak úplně náhodně je tam vystřelají během toho, co tam vlítávají dolů, nebo co? Počkej, jak ten Cooking vypadá v originále? Není to náhodou plynulý? Ty střely jsou prostě hrozně cukatý. Všude. A ještě ke všemu mám žlutý střely, žlutý nepřítel a žlutý nepřátelský střely. Tak to je úplně špatný. Asi tady nikdo nepředpokládal, že tady budu mít fusátko. Protože tam ty jiný... Musím do toho ještě vlít. Ono to tak cuká, že se to teleportuje přímo. To už není ani cukání. Asi předpokládali, že tady budu mít lepší střely, což jsem teda měl. Vlastně přiletí ke mně, vypustí střelu hned u mě. Ani se nezeptá, jestli mám čas na to zareagovat, což samozřejmě nemám. Ty kolizní věci tady u toho prostředí jsou nějaký... Počkej, já si to otestuju. Já si to ani neotestuju, oni mě zabijou dřív, než do toho nabourám. Já si to otestuju teda, to teda zabiju a pak to otestuju. Dobře, no. Tak možná pixel je tam navíc, no. Poslední život už nemá co, jenom musím se připojit. Ale to už jsem se nepřipojil, jo? Nebo co? Nějak jsem tam... Nevím co. Ale aspoň mám šanci teďka si nabrat znova ty střely. A být opatrnější. Jsem tam totiž předtím někde zahlít nějaký kredity nebo co, tak asi už mi došly. Je to mrtvý, tyhle budou střílet. Já to moc dobře vím. Oni vypadá jako, že ne, ale... Ten Parchant přišel, ještě on se vrátil. Co to je za hru? Teď to je zákon, že jakmile zajde za obrazovku, tak už je zapomenutej. No,
Tak ale to je jeho smůla, protože teď ho budu muset zabít, aby nepřišel. Mohl klidně být v klidu, dezertovat. Do prčíce, jsem to ještě ubrzdil. Chtěl jsem jet to svoje. Ne, ježišmar, už to mám zase na zadku. Hedný, no. Počkat, teď to mám na zadku. A to mě ochránilo. Co to? Ale teď, co mě zabilo? Tam nic nebylo. Tam byl vzduch a žádná střela, nic. A chcíp sem. Mě nečekali, že všechno vykličkuju, tak mě museli zabít pod vodem. A mi to tak krásně šlo. Jsem se málem zabil vozem, tak jsem se tady rozletěl. Všechny pokropy mají, všichni to přežili. Prokličkovali zase oni. Teď to přilepím takhle, tak. Teď jsem to úmyslně chtěl. Co to je? Jako to mě zabila ta střela? Tuto přece blokuje, ne? Tu žlutou. Ta koule. Aspoň jsem žil v tom domění. Dobře, už teď na to nebudu spoléhat, teda. Bych spíš věřil tomu, že tam bude nějaká neviditelná kolize zapomenutá. Poslední život mám. Takže to je o ničem. Tak je o ničem se připojit do prvního levelu. Bylo rychlý. Teď tady nic není. Tak nic mě tady nezabíjí, tak to opravdu ta střela, ono jí to asi nesežere, ta koule. Tak na co jí mám? Asi na střeli ne, jo. Ježišmarja. To kvůli té nepřátelské střele jsem tam letěl, že jsem jí chtěl jako si to vyzkoušet, jestli jí to sežere. Pak jsem zjistil, že jí nedoženu. Tak jsem si to rozmyslel a uměl se jíme zezadu, jenom že se tam vyjde. Šestý místo, jo. Nic jsem se nikam nedostal. Ne, kredity 4, nechci se připojit. Urychlíme. Sakra, jsem to urychlil na světelnou rychlost. No a teď už všechno vím. Všechno mě zabíjí, nic mě neochrání. Tak teď to můžu teprve dohrát. Já furt čekám, že rozbiju celou tu letku. A něco z toho vypadne, že to chci hned sežrat a ono z toho nic nevypadne. Jenom tam tak jako vlítnu, jako že to nic žeru. A to je celý. A to sejmulo parchanta. No a teď on si dá bacha, tady zezadu se vyleze nějaký zlotřilec až. Čekal jsem, že budou pálit tak rychle. Dobře, musím čekat, že budou pálit rychle. Ne, že budou čekat půl hodiny, jako vždycky čekali. Ne, prostě okamžitě 10x za sebou vystřelej. S tím musím počítat. A nemusím je všechny zabíjet, protože občas někoho netrefím a on mě pak přejede. Tak už snad vím všechno. Musíme zabíjet, i když mi to šlo, ale nebudu. Stejně mi nic nedá, jenom vody. Potřebuju. Potřebuju dostat daleko. Aspoň. No já už se prostě nedostanu ani teď ze začátku. Tady budu úplně na konci a budu lítat jenom nahoru dolů, žádný k ním. A střílet rychlejš. Ježíš, teď jsem se málem zabil, jsem se do toho tak dal, když jsem sebou málem praštil vozem. Já chci furt lítat dopředu. Pak nemůžu manévrovat. Tak, jak bych chtěl. Ku podivu to dokáže střílet rychle. Se divím. Většinou tady ty staré hry střílely pomalu.
Vyžral ho to. Já jsem je měl zabít dole, místo abych žral tohle. To jsem neudělal. Já chtěl hned jít pryč. Že on se vrátil tak rychle, já věděl, že tam půjde. Ne, tak já už jsem prostě odsaď nedostanu. To už je konečná. Jsem skončil na začátku prvního levelu. Všechno, co jsme viděli, to bylo maximum. Poslední život zase, to už se nemá cenu ani snažit, kdybych se dostal na konec. To je úplně nezvyklé, být takhle úplně u zdi a nemoc couvnout. Sežeru. Zabiju. Nasadím si to. Ty budou střílet znova. A znova, už jim nevěřím. A žiju. Co se to děje? No ta koule teda, já nevím, asi zabíjí jenom nepřátelé střely, ne? Čo tam, zezadu se někdo vyleze, že jo, a zastřelí mě hned, tam radši nepůjdu. Tak všechno poničeno. To vypadalo, jako jsem tu střelu teďka sežral tou koulí. A on vystřelil další, ale nebudu to pokoušet. Chtěl bych to vyzkoušet, ale nebudu. Tak jako kdyby letěla třeba dolů a já jsem to mohl takhle tam nastrčit, aby mě to nezabilo, když ta... Jsem dostal plamen do zadku. Asi rychlost teda. Hele, tohle jsem chtěl, tyhle lasery. Tak. Nabiju. Mrsknu mu to do toho oka. A on mě zezadu hned to dělo zastřelí. Bych to měl mít na zadku přilepený. Ono se to dá možná... Já už vím. Nevím. Možná, když to odhodím, tu kouli, a potom tím samým tlačítkem si ji můžu přivolat nějak určitě a pak si ji nasadit kam chci. Protože bez toho přivolání to neudělám. A bude až na konci obrazu. Jenže tady něco takového vymýšlej, když tady na mě lítají tyhle cukaté střely, to je peklo. To jsou nějaký vetřelci nebo co? Bude okolo toho, čiště musí být i bonusy, to je rychlost. Doprčíc. Pojď ke mně, já jsem to měl přivolat, sakra zkusit. Když to odvolám a zmáčknu. Tak, takhle, nabiju. A mě to sledovalo. Teď jsem jako počítal s tím, že mě to ochrání před tou střelou, jak jsem už minule říkal, že mě to neochrání. Jo, já to můžu zavolat, ono mě to sleduje, já to můžu potom obejít. Stranu dopředu, no, třeba mě to bude nějak ochraňovat možná. No, tamhle to zase nezničím. Tady bude ta obrana, ta koule obranářská, by měla být někde. Zatím to teda nevypadá. Tady letí koule. No, dobrý. Ježišmarja. Stačilo je očesat, no, když oni to tam sypou. No, takže teďka tam to jedno chybilo, to protože jsem byl mrtvý, já už zase budu taky. Ježiši. Zametu. A proč je zametám, když se nemohl sestřelit, když tam byla díra? Tři životy mám ještě. Jo, takže tady první dělíčko chybí. Protože jsem se tady objevil. Kdybych se aspoň nezabíjel o ty zdi a mám takhle strach prostě se hnout, když jsem blízko. Tyhle ty musím zabít.
Vím, že tam byla žlutá střela, nevím, odkud letěla, protože to je vždycky metr nic, pak střela se přesune. Tam byla předtím taky nějaká červená střela a pak už tam nebyla, jak je to možný? Hele, navádičky. Tak, jsem u pimbalu. Teď něco povraždilo, mám poslední život zase. Tenhle mě nepovraždil. To jsem sejmul. Se mu to asi podaří, tak jsem se radši zabil sám, než aby mě zabil on. No, předtím jsem měl lepší střely, jo. Já musím nahoru nejdřív. Potom se to tady dole zaplní a zabije mě to. Kdybych se nemusel bát, že mě to... Tak hned tam nemůžu. Že mě to zabije ta zeď, tak to tady prostě prolítnu raz, dva. A ještě jak je, jak mám... nepravidelný ten pohyb. To hrozně cuká. To sebou líp majznu vozem. Jsem riskoval, jsem vůbec nevěděl, jestli náhodou... v těch střelách, do kterých střílím, a to prostě nedám dopředu. On mě to sleduje, no. Já to musím velkým obloukem oběhnout, aby, když mě to sleduje, abych to objel, no. Jsem tady hrozně střílel žlutýma střelama, mezi tím žlutý nepřátelé. Žlutý výbuchy. A ještě kolize velká. A mezi tím, když proti mě poletí nějaká žlutá střela, tak nemám šanci ji vidět. Teď jsem tam tu střelu viděl a ona zmizela. Jak to tam asi moc bouchalo, tak pak to zmizlo. Nevím, jak to, že žiju. Ale je to tak. Tak, pinball. Rakety. No a tady bude ten zeleňák. Já na něj vystřelím tu kouli. By ho měl okamžitě zabít. Tak kde seš? Budeš čekat takovou taktiku ode mě. Tady budeš blbnout a za chvíli nastartuješ. Teď ti to pustím do ksichtu a seš tvoj. Si to přivolám. No. Je to. Ježíš, on je tady další. A toho snad zabiju už takhle normálně. Asi ne. A jo, dobrý. Co to je? To je boss. Do voka. Čeho mám trefovat? No, do voka. Ještě dole voko. Nedělej nic zlýho. To jsem udělal blbě. Jo, neblbej. To je dobrý. To umřu taky. On si střílí přes ten jazyk a já nemůžu. Časuju. Si to asi nenačasuju, jak tak na to koukám. To počkej, teď mám laser. Ale ono to chcíplo. Ježíš, tam je nějaká držka ještě. No, co si tím mám asi dělat? Když mě zežral. Asi jsem měl rychle, no. To nevím teda. Tady jsem to už měl vymakaný, protože jsem tady hrál tisíckrát tenhle ten... Tak zase asi střela žlutá, kterou jsem neviděl, se tam teleportovala. Jinak, nebo podvod. Jediný tyhle dvě věci mě mohly zabít. Jinak to není možné. Zabíjej to. Střela. Nechci to mít na zadku. Tak, rakety. Tady ho zabiju mým
speciálním útokem, až vyletí. Teď bych mohl jít třeba dolů. V normální velký hře, kde je hodně místa, bych šel dolů a hned ho sejmout. Přisát. Proč to ke mně nejde? Teď jsem zapnul přisávání. Ale laser je asi účinný. Jsem se s ním moc crcal s tím bosem. To. Zedlo. Čiže já musím zabít takhle těma laserama. Takže on se tam nedá mezi ten jeho jazyk. Že on to tam prolítává skrz, doufám, že to ty oči zabijí. To vypadá, že ne. Jo, zabíjí. Jedno oko je mrtvý. Druhý oko je mrtvý. A teďka on už leze. Já si nabiju. Jsem tam byl zrovna, když on nebyl vylezlý. Jenže on vylezá, když má ten jazyk dovnitř, nebo co? To teda nevím, jak mám udělat. Jo, dolezu po zemi. Vidím. Bojím se všeho žlutýho. Jakmile mu bouchnou všechny oči, tak on začne líst ke mně. Abych měl tohle nabít, vystřelit mu do ksichtu. Tak pojď. Pojď, pojď, pojď. Mrtvej. Tuhej. Tak zabiju tady ten to oko dole. Zkusím ho zabít tady tím držením. Tak. Ten je slabý totiž na ty oči. Tak. Jak to, že vylez? Ještě má jedno oko. Počkat. Počkat, ale on... Co když mu zabiju držku? Já mu ji nezabiju. Tady fouká tady ty blbosti. Já ho nevím, nevím, jak ho zabít. Teď by teda neměl chodit blíž, dokud má to oko. Ježišmarja, ono mu bouchlo. A to oko, to tam pustím. Že jsem to měl udělat takhle, hodit to tam. To nemůže být takhle složitý. Že bych tam dal hodit to oko jemu do ksichtu a být normálně jinde, to je blbost. Kvůli složitosti to není logická hra přece, tohle. Bych tady vymýšlel takové taktiky. Tak nevím teda. Ježiši, já jsem si to zahodil někam do háje. Všichni umřete. Ještě lepší tohleto. To je blbá koule. Proč nemůže zůstat tam, kde je? Nebo aspoň, já nevím, fungovat jinak. Ona je prostě naváděcí na mě, anebo stojí někde úplně u kraje. No jsem viděl, že mě zabije. Už když jsem couval, tak jsem viděl, že neuteču. Mission over. Poslední kredit. Čekaj, nejde to pauznout třeba? No, to se mi vyplatilo.
Moment. Moment. Uložíme si pozici. Protože já chci vidět minimálně, jestli za tím bossem je ještě další level, nebo by se muselo něco nahrávat. Což teda nevím, jestli mi to uložení pozice nějak pomůže. No, aspoň sem se připojím, no. Zabiju, teď rozstřílím tohle sejmu. Tady si vemu sejmu ty nahoře. Tady si vemu rakety. Pak mi spadne něco na hlavu. Ještě jeden tam přilítne, že jo? Teďka. Zase se mi to přilepilo, kam nechci. Teď už zapnu přisávání. No, dobrý. A když mám tady rakety, já to vyšlu, tak on střílí rakety, že jo? Ne. Tak se mi to zdálo asi předtím. Přisát. Tak. A teď je, tady bude boss. Co vyřídí rychle, sakra. Nebezpečný. A tohle vůbec nechci vlastně dělat. Tohle idiota sejmout. Prostě neudělám. Já to tam ani nefouknu. On vylejzá vždycky. Oh, takže opravdu takhle se to mělo udělat, takhle šíleně. Tak to jsem si to nemusel ani ukládat. Hodit to tam a zabít to tím tou koulí. No. Tak co teď? Bude další level? Padá to, že ne? Level 2 se načet, hele. Ale musel se načíst z kazety. Oh. Dokonce si to přebralo i ty zbraně. Ježišmarja. No, tak už mám po zbraních. To jsem si moc neužil. Tady to někde na mě vylítlo, jo? Tady se to hrabe. Jsem neviděl, jo, že se tam hrabal. Jsem se kochal tou grafikou asi. Je to zabít. Ne? Jak to? To tak hezky šlo. Zase se měl uložit. Počká, teď se bude načítat zase první level. Ne. Já si načtu pozici. Ještě se chci podívat do tamto, ale to musím znovu zabít bose. Asi nenačtu. Musím načíst takhle jako odevřít normální soubor. Zastavení koncovka. A nejde to načíst. Nedělal jsem tohle už někdy. Tady samý ukládání. Jo, dělal, ale já tam musím připsat tu koncovku tečka z 80, jinak se to nenačte, když to vyberu. Tečka z 80. No. No, takže zase tohleto. Těžkový zraky. To bude stejný. Ještě jednou to zkusím se dostat do dalšího. Což se asi nepodaří, jak tak na to koukám. No, ono se to fakt nepodaří. No, podařit dostat se k bossovi, jo.
A když tam včas hodím tuhle kouli, tak by to taky mohlo jít. Nebo včas, hlavně správně. Na správné místo. Zabij to, přisaju to. A teď když chci, aby to rychle přijelo ke mně, tak to nějak nechce se přisávat pořádně. Jestli ta koule dělá, co chce? No. To tam nemusím dolů vlastně. Taky nemusím. Ale tohle nahoře bych zabil. Potřebuji zabít asi dvě oči, nebo tohle vepředu. Tohle musím zabít, aby on vylez. Že jo? Proč ještě nevylez? Teď vylezá. To je blbě. Prčit, sakra, hoď to tam dobře. Že já musím přes ten jazyk ještě. Tak. A zhebni. No není to úplně jednoduchý, tady v tom v té cukatůře teda se to rychle uložím. Takhle rychle bych to nenahrál z té kazety. Teď jsem si to měl uložit. Já to nemůžu pauznout. Než jsem odstartoval tenhle level, jsem si to měl uložit. Sakra. Se tam zaseknul nade mnou. Bílý power-upy, nevím k čemu jsou. Co dělají. Tady jsem umřel minule. Růže, nepřítel. Au. Šnour. Ještě jednou. Urychlíme. Nečekám teda, já mám poslední život, že se dostanu dál. Aspoň to ještě tady se pokochám. Já bych chtěl dojet ještě do nějakého dalšího prostředí. Nebo to nebude všechno takhle tady stejný tohle vetřelecký podle mě. Budou ještě i další věci. Tady noví nepřátelé. Střely jdou se střelovat. Co to bylo? Nějaký mozek na nohách. Tak to bylo zákeřní. Tak to bylo všechno. Já nechci odstartovat. Nechci. No takhle, no. To nechci. Můžu si nadefinovat klávesy. Doleva, doprava, nahoru, dolů, střílet, odpojit kouli. Jo, nic dalšího tam není. No takže 20 minut nebo 30 minut vlastně jsem to spouštěl. Nevím teda, jak se měla ta kazeta přetočit, když... Ono je teda možný, že tam je těch 10 verzí špatných a tato teprve nějaká funkční, protože i když u takhle známý hry, nevím, spíš možná... Nevím prostě, proč to nešlo. A možná, že to byla jedna kazeta a potřeboval jsem druhou. Ten druhý level, jak to tam v jednom psalo. Ale nikde tady nebyly dva soubory. No. A že by zase někdo udělal tu českou verzi a že to nejde potom. To je divný. No nevím prostě. Každopádně jsem to potom spustil. A je to teda normální R-Type. A jsem nevěděl, že R-Type je takhle starý. A ještě v tomhle roce předělaný na tohle. Teda, ale snažili se. Jedinou... No, vidím tam dvě nevýhody. Jo. Jedna je spíš vlastnost hry, a to je, že se zabijím o to prostředí. Tak jako to je asi i v originálu. Já jsem to nikdy moc nehrál.
Ale tady to vadí víc o to, že je to tak cukatý, ten pohyb té rakety. Takže já se chci třeba něčemu vyhnout a omylem křísnu do toho prostředí a zabije mě to. Protože jak je to cukatý, jak je to všechno velký a málo místa, tak se těžko vyhýbá. Takže tohle bych tam vyp. A druhá věc je ta hrozná cukatost těch nepřátelských střel. To je úplně hrozný, že kolikrát ani nevidím, že letějí. Ale chápu, že je to asi omezený tím výkonem. Že to asi jinak udělat nešlo, když nevím, no. Asi nešlo. No. Každopádně aspoň to mohly ty střely mít jinou barvu než žlutou. Jakoukoliv jinou. Třeba červenou. Protože já střílím žlutýma střelama. Oni střílejí žlutýma střelama. A teď, když v tom marastu, ještě když to tam bouchá všechno, nebo ani nemusí, stačí, že jenom střílím. Tak jak se tam teleportuje ta střela, jejich nepřátelská, tak vůbec není vidět. A potom jsem nepochopil to, jestli ta koule přede mnou žere ty střely nebo ne. Já jsem myslel, že žere všechno. Tady vypadalo, že ne, ale možná, jak se teleportuje ta střela, tak jestli to tu kouli jako přeskočí a vůbec jí to netrefí. A pak to zabije rovnou mě. Protože vypadalo to, že to tím proletělo a nic se nestalo. A někdy se zase stalo, když tam toho bylo hodně, že ta střela letěla, letěla, nepřátelská, a najednou zmizla. Z ničeho nic. Já se teda nestěžuju, ale je to lepší, no, když to jen tak zmizí, než kdyby to tam obtěžovalo. No ale docela zdařilá konverze, se mi zdá. A že je to takhle u těch her, které byly náročnější a nebo rozsáhlejší, jak to bylo, že se ty další levely musely dohrávat. Já to znám teda z Commodore 64, ale tam jsem většinou žádný další level neměl. Tam jsem měl vždycky jenom ten první, který jsem buď ani nedohrál, že mi to stačilo u nějakých jiných her. A nebo pak mi to napsalo, že mám nahrát další a to už jsem neměl, takže jsem měl smůlu. Ale to bylo málo her. To byly jenom ty hodně vymakaný. Jako třeba tohle. No, ale snažili se tam dát všechny ty zbraně a všechno, aby to bylo podobné. Ty levely jsou si taky podobné. Takže super. No. A ten boss na konci teda, ten mi přišel dost těžký. Že tam musím prostě vystřelit tu kouli a ještě v ten pravý moment, kdy tam nemá ten jazyk, nestřílí a správně to tam trefí. Což by normálně vůbec nebyl problém, ale jak je to cukatý, tak je to dost těžký se tam správně trefit. No a pak je to vlastně jednoduchý, ty oči ani nemusím zabíjet. Jo. Stačí, že vyleze ten ufon, co to řídí, a střelit mu to do ksichtu a pak je hned po něm. No. A zachovali tam i to, což je podle mě asi z automatu, že když dlouho ho zabijím, tak oni ty oči sami bouchnou a sežere mě to. I když tady by to být nemuselo, protože tady si můžu hrát třeba celý den a nemusím tam házet peníze, nikomu to neblokuju jako na automatu. Tak by mě to nemuselo sežírat, že jo? Protože když to trvá dlouho a třeba nevím, nebo dlouho se tam s tím trefuju, nebo ještě nevím, co mám dělat, tak on mě potom sežere a nedá se tomu vyhnout. Ale na druhou stranu zase ten jeho útok je úplně trapný, takže když do něj sám nenabourám, tak mě toho zabít nemůže. No, takže za mě docela dobrá střílečka, no. Jenom škoda, že to není víc plynulý. No, to asi. Tam, když se posouvá všechno to pozadí, tak asi už na ty střely nezbyl výkon, no, aby to bylo nějaký plynulejší. Takže to bylo všechno. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a případně si pořídit taky hru na přání, kterou zahraju. Jako to udělal tamhle dole Gauss 3K s R-Typem na ZX Spectrum. Tak zas příště.